Mnozí z nás vnímají návštevu výstav a galerií jako docela nudnou záležitost. Ale co když dostanete možnost obrazy světově známých malířů nejenom vidět, ale i slyšet a dokonce se v nich ocitnout? 18. září startoval ve Fóru Karlín imerzivní zážitek Bílo nebílo, který nabízí netradiční pohled na tvorbu Van Gogha, Renoira, Monet, Kubišty a jiných impresionistů. Zhruba 40 minut dlouhé audiovizuální představení provede návštěvníky dějinami impresionismu, poví o pro svůj čas revolučních elementech tohoto uměleckého stylu, a to vše za doprovodu soudobé hudby od Debussy, Malera a jiných skladatelů. Pojem imerzivní zážitek producent Serge Grimaud vysvětluje jako plné ponoření do světa impresionismu. Uvidíte malby, které jste viděli už tisíckrát, jako by je vytvářeli přímo před vámi. Snažíme se to vnímat jako malíři a snažíme se slyšet hudbu, kterou by zřejmě slyšeli při malbě oni. Tomu říkáme imerzivní zážitek a právě proto hudba zní po celém sále. Grimaud tvořil tento program se svými partnery v Montrealu, kteří připravovali show třeba pro Rihannu a Justina Timberlakea. Název Bílo nebílo by měl návštěvníky připravit na neobvyklý tzv. Pohádkový zážitek, který v Česku ještě nebyl. Hlavní ideou je nabídnout lidem let na kouzelném koberci do minulosti, spojený se zábavou a potěšením, a také ponořením se do poezie, což nám v současné době chybí. Mojí hlavní myšlenkou je dát lidem šanci užít si společnost, která je bezpečná, a to i po těch všech měsících, co jsme nemohli být spolu. Akce probíhá za přísného dodržování hygienických norem, roušky, dezinfekce, měření teploty návštěvníkům a omezený počet hostů každou hodinu. Reakce publika je zatím velice pozitivní. Nemám ani jednu špatnou recenzi a to se mi ještě nikdy nestalo. Opravdu věřím, že máme šanci uspět a vydržet spoustu měsíců. Moc se mi líbila, byla krásně zpracovaná, bylo to opravdu jakoby vnímání impresionismu všemi smysly. Samozřejmě, že znám ty malíře, ale v 3D podobě jsem to ještě teda neviděla. A opravdu nad očekávání teda to dopadlo skvěle. V souladu s vládními opatřeními proti šíření koronaviru je výstava dočasně uzavřena od 4. do 20. listopadu. Pro Aplaus TV, Elena Rubcová.